Myslím si, že je hodně důležitý, aby novinář dokázal lidem nějakým způsobem vybrat to, co je důležitý, protože to je dneska fakt hodně. Myslím, že teďka to má novinářina dost těžký, i kvůli pandemii, tak bych ji přál, aby přežila a aby nás to přežilo vlastně co nejvíc. No. A taky bych přál, aby český novináři měli co nejlepší a co nejlepší podmínky na to dělat svou práci, aby mohli dělat co nejlíp a abychom se zbytečně navzájem nepotápili. No pokud ty články za nás nezačnou psát roboti a média budou furt existovat, což doufám, že ano, myslím si, že ano, tak budu asi furt novinář, budu furt psát. Přirozeně doufám, že se budu psát líp a že budu psát zajímavěji. A že budu psát věci, které budou dávat smysl lidem číst.